Exactly. I love it. I love it. Let's do it. No, I know. Tifa is a sad. Unlucky. Kam jsem to trefil, ty vole? Stejně jako nic moc nemůžou udělat, pokud... že by v tom, ve Snowy Scrapu, tam prostě zastavili kouli. Vyšlo. Jo, dneska to končí, pořád jsem nenašel tu finish line. Jejda. Jejda, paky. Co jsi tam udělal za flip v té lečce? To je mega hack. Ty to máš zaplý, to je what the fuck. Jak bys to měl kurva zaplý? Že to je cool, je to cool a tohle. Tak jo. On to dal. A my jsme určitě neprohráli tým tyhle ty. Dobrý. Fotíme, natáčíme, doufám, že jo, jinak si půjdu hodit mašle dobrý, Miguchi dobrý. Za to může to CSko. Napsal jsem do těch vykřičníků moc? Jo, napsal. Jo, jestli moc nekřičíš jako. Křičíme, týmově křičíme. Hurá. List pointy, jo, main list demon, jo, jo, jo. Jen tam hezky pod sebou, vole, na demon listu. A ty na ten tým, počkej, na ten tým. Ne, neřekl. Dělej, vole. Ne. Já to chci vidět. Roman je Redis. No. Teď není lepší příležitost na Redis. Jo, to se určitě hodí do videa. Nebude Reddit, nebude já ten ty vole.